Vás zdravím, gamerky, gameři. Tohleto video chci hlavně věnovat hráčům, kteří mají slabší počítač a tohleto je takovej tip pro ně. Když si chcete třeba zahrát, já nevím, Call of Duty, tak a třeba jede vám to na 20 FPS, tak musíte třeba hledat konfigy. Já na svém starém počítači jsem vůbec nevěděl, co to je. Vůbec jsem tyhle věci nehledal, proto jsem furt se vztekal, že se všechno laguje a takový. Tohleto video je hlavně věnováno těm hráčům, co taky netuší, že jdou ještě nějak jako dá se říct ořezat. A byste se mohli zahrát i na 64 MB grafice nějakou hru, která se vám seká trochu třeba. Tak jdou povypínat různé věci ještě v konfigu. Jo? A co to vlastně ten konfig je? To je takový následný soubor a tam jsou různé věci. Takže prakticky tam jsou třeba čísla, já nevím, vykreslování 2, tak dáte 0 a ono to tak dále, prostě jo? Snad mě chápete. Takže třeba já nevím, dám teda příklad Call of Duty. Takže si napíšeme do Google Call of Duty. Call of Duty 4 config high FPS. Třeba high FPS, jo? A tady už máte, jo? Shift, blablabla, FPS, COD, že jo, Call of Duty, best FPS config, jo? Nebo třeba, já nevím, třeba Assassin's Creed, fix, lock, config. A tady už vidíte, jo, PC, fix, FPS, fix, jo, blablabla. Jo, tohle to vám většinou zvětší FPS, většinou povypínáte různé věci, nebo třeba když si chcete zahrát Skyrim, tak třeba napíšete Skyrim low mode graphic. Omlouvám se. Graphic. A vidíte Skyrim ultra low graphic mod, jo? To máte úplně takovou hroznou grafiku, dá se říct, ale je to taková dětská grafika, ale jestli si chcete zahrát ten Skyrim, tak to máte jako prostě anime hru, jo? Prostě si to zahrajete, nezdá se to nějak jako moc těžký na instalaci, takže určitě. Jo. Takže já doufám, že vám tohleto video pomohlo a snad se to pochopilo, o co teda jde. Hlavně musíte teda hledat na Google různý konfiky, nebo musíte prostě psát různý věci, třeba fix FPS, fix lux a takový, jo. Třeba, ono vám to najde něco s Minecraftem, takže třeba koukejte Minecraft, fix lux, jo. A tady vidíte, hov to fix, blablabla, jo. Takže ono vám to třeba stáhnete si nějaký program a nějaký píčoviny a takový a ono vám to fakt zvětší jako FPS. Takže já doufám, že vám toto video pomohlo, pokud ano, nezapomeňte mi dát like, pokud ne, prostě dejte mi dislike. A pokud mi chcete něco napsat, tak buď třeba, že mi děkujete, anebo když už chcete něco napsat hroznýho, tak prosím vás smysluplnou kritiku, co mám zlepšit, jo? Jelikož já to fakt nechci zdávat na YouTube a chci pokračovat, takže mi napište tak něco, co mám zlepšovat a tak dále. No a nezapomeňte mě podpořit odběrem, takže já se zatím s váma loučím a díky za zhlédnutí, čau.